Tak vás dneska vítám u Heart of Iron 4 a zkusíme za Československo nedodržet mnichovskou dohodu a uvidíme, jak to dopadne. Takže jako první si musím nastavit jednotky, přidělit generála, připravíme tady na válku proti Maďarsku. A zároveň první, co musíme udělat, vybrat nám zaměření. Nejdřív samozřejmě půjdeme, aby jsme co nejrychleji stavili. To je zásadní za Československo. Jako výzkum si dáme na industry, aby jsme co nejrychleji stavili právě ty budovy. A jako první budeme stavět civilní továrny, díky kterým pak budeme rychleji stavět vojenský továrny, na který se pak vrhneme. Tak, do čeho budeme investovat? Výrobu. Chybí nám v podstatě všechno. Ale nejdáme pěchotní. 4. Support. Jo, to nám chybí. Měď. Tak si ji dovezem odkud. Z Francie. Tak problémů je za Československo relativně dost. Nemáme ani muže, ani zásoby. No, uvidíme, jak se nám povede. Já nemám dost ani toho. Tady si naplánujeme útok. Jakmile budeme moc, tak hned napadne Maďarsko. Takže to bude první věc, co musíme udělat. Nebo první věc je zaopatřit, aby jsme co nejrychleji vyráběli všechno, co bude. A jako druhý úkol si dáme napadnout Maďarsko. Nemůžeme vlastně ani vozit zásoby pomocí aut, protože žádný auta nemáme. A to ani jak vyzkoumaný, tak samozřejmě ani žádný nevyrábíme. Co je zajímavé na téhle hře je vlastně, že to relativně dost práv tady vyskakuje tak, jak se historicky staly a samotný počítač se snaží držet vlastně historické předlohy. Samozřejmě, když člověk kamkoliv odchýlí, tak v tu chvíli ten počítač musí přepočítávat a už se nemusí úplně držet striktně toho, jak to reálně bylo. Nicméně je zajímavý, že se snaží aspoň částečně držet toho, jak to bude. Nebo jak to bylo. Ještě dáme vyrábět vlaky, protože to je aktuálně jediná věc, jak my zvládáme vozit zboží. Každá ta jednotka vlastně má víc faktorů. Jeden z nich je, kolik má mužů. Což teď ani ty jednotky nebudou celý tím, že nemáme manpower. A druhý faktor je, jaký mají zbraně. Nebo jestli vůbec mají zbraně, protože ve chvíli, kdy máte 10 000 vojáků, ale mají maximálně kameny a klacky, tak to asi moc neuděláte. Takže tady se zaměříme, musíme co nejrychleji postavit co nejvíc civilních budov, aby jsme stavili pořádným tempem. Jako druhý úkol bude, jak říkám, napadnout Maďarsko a jako třetí úkol bude postavit bunkry v Sudetách. A následně na území Maďarska. A na konci tohohle všeho doufat, že to přežijem. Jako dost pravděpodobně v tom budeme sami. Všechny zbylý země nás nechají na holičkách. A i když vládneme z 39. tak pak stejně přijde napadení Polska.
A v tu chvíli musíme mít zabezpečený i slovenský hranice, protože jinak nám sem vlezou ze zhora. Upřímně si myslím, že uvidíme spíš, že nás dobijou, ale třeba mi to tentokrát vyjde. Tak jako první musíme udělat, že změníme civilní ekonomiku na mobilizaci. Aktuálně se dost našich civilních továren věnuje civilnímu rozvoji místo toho, aby stavila to, co potřebujeme. Tak, zase boostnem, aby jsme měli o něco víc továren. Jako nebyl by mě od věci zvolit náčelní nebo hlavního velitele vojáků, protože nám to bude dávat i zkušenosti do armády, nicméně změnit ekonomiku mě aktuálně zajímá o něco víc. Což mi skočí za chvíli, jo. Měníme. A kde vidět, zase se nám o něco zvětšil i počet těch civilních továren. Etiopie zrovna dobyla Itálie. Po tady. Což nás aktuálně nějak extra netrápí, byť to posílí tu Itálii, což do budoucna pro nás bude samozřejmě špatně. Tak, tady si dám aspoň jednu vojenskou v důvodu, abych vyráběl ty vlaky. Ty vlaky jsou pro mě docela teď taky zásadní, když využiju absolutně všechny vlaky na zásobování a nemám žádný v rezervě. Nicméně ty civilní jsou taky po sebe byly. Samozřejmě je i důležité, aby jsme si dokázali líp těžit naše přírodní zdroje, kterých není mnoho. A snažili se co nejvíc být samostatný. Ve chvíli, kdy nebudeme úplně samostatný, tak to pro nás nebude dobrý, protože jak nás odřízne Německo, tak jediný země, co bude moct vozit, je vlastně Polsko-Sovětský svaz. Nicméně, co se průmyslu týče, tak jsme silný národ, takže ty stavby půjdou poměrně rychle. Ale nesmíme usnout na vavřínech a musíme doufat, že nám to bude stačit na to, aby jsme to přežili. Aktuálně nemáme dostatečně velkou sílu na to, aby jsme mohli přemýšlet o tom, že bychom dokázali dobít Německo. Tak, za chvíli se zbavíme rozděleného národu. Další, co musím udělat, je zvednout populaci, že místo dobrovolníků bude mít limitované odvody. Tak, ve výzkumu se vrhnem na co? Jo, určitě na výzkum, to jsem už možná měl udělat předtím, aby jsme rychle zkoumali. Možná byla chyba, to už jsem měl asi už mít. Teď mě to možná bude stát nějaký body výzkumu a to mě může stát i prohru. No, uvidíme. A zdávat to určitě nebudu, vydržíme do hezkého konce, byť asi prohrajeme. Samozřejmě se dá zkusit u téhle hry víc variant, jak to udělat. Nicméně já teď zkusím variantu jet vlastně sám za sebe, vytvořit si tady vlastní koalici s Rumunskem. A zkusit to vydržet proti Německu díky bunkrům. Druhá věc by byla investovat svůj čas do toho, aby s vámi byli větší přátelé spojenci. Tak, tady vylepšíme pěchotní zbraně. Ty se budou za chvíli hodit proti Maďarsku. A, už máme manpower i v záloze, to je super. A už máme se zase nulu. Super.
Tak jsme tam se zásobama. Dobrý, tak si máme v plusu, takže máme. Tak, rozdělený národ je pryč, paráda a jedeme do Maďarska. Samozřejmě teď, dokud není válka, tak jedu na nejvyšší rychlost. Jakmile začne válka, tak to snížím, protože pak člověk nestíhá už sledovat jiné věci. Tady je vlastně mezi tím vidět, jakou máme stabilitu, jaký nám to nese bonusy a jakou máme podporu války. Tak, výzkum nám to zvýší, paráda, takže ještě ho zvýšíme o něco. A samozřejmě se nám bude hodit aspoň nějaký rádio. Naše pěchota je zatím tvořena jenom pěšáci vlastně, žádná podpora, žádný dělostředstvo, jenom pěchota. A naše tankové divize jsou vlastně dvě tankové divize, k tomu jezdectvo a průzkumná rota. A španělská občanská válka. Tak. Tady musíme jít dál. Tak, výroba je dobrá. Vlaky šly do mínusu, ale už je. Taky začínáme vyrábět, sice pět ročně. Dobře, nic moc, ale lepší než dát ten do oka. Jako další asi zvolím toho náčelníka armády, aby jsme dostávali aspoň nějaké zkušenosti. Tak dáme tady, protože nám dává vlastně největší ten denní přírůstek zkušeností armády. A tady jedeme, že vytvoříme vlastní frakci. Tak už máme dost lidí i na to, aby jsme mohli rekrutovat nový vojáky. Takže to začneme. Pěší divizi dáme trénovat. Vybereme ji v Žilině klidně. To už moc. I dvě jsou moc, dobře, tak jenom jednu. A mi to vlastně hlásí, že mi chybí bojový letadla, taktický bombardáry a vlastně letadla určený pro podporu pěchoty. Aktuálně ale nemám čas ani prostředky na to, abych to stavil. Jezdci vlaky už mi chybí. Nicméně tady ještě ta produktivita není na maximum. Budu doufat, že bude jedna továrna na vlaky stačit na to, aby mi pokryla aktuální zásoby. Což asi bude, protože před chvilku tam byl minus 3, teď už tam je minus 2. Máme vyzkoumaný pěchotní zbraně. Tak je rok 37. Ta Tatra by se taky hodila, ale aktuálně potřebuji prostě co nejrychlejší výrobu. No. Tak máme vlastní frakci. Takže uvidíme, co to udělá. Pozveme tam. Rumunsko. Což mi ani tak nejde o to, aby mi pak pomohlo z boku napadnout, ale stejně do té války nepřizvu, aby to území padlo jenom mě a nemusel jsem ho dělit mezi mě a Rumunsko. Nicméně do budoucna i potřebu nějakého spojence. Počkáme, jak budeme mít další 150 bodů a vybereme si vlastně politického rádce. Což bude no, v těch, co mi to nabízí, se mi nehodí aktuálně asi nikdo. Tak vybereme tady sníží nám vlastně Land Doctrine.
naší pěchoty, což vidíme tady. To je nějaký vojenský styl, který pojedeme. Takže za chvíli bude naše armáda snad dostatečně silná na to, aby jsme mohli dopadnout Maďarsko. Hlavně to musíme obhájit. Já jsem měl jakoby nějaký důvod, proč Maďarsko napadnout. A ve chvíli, jak ho tam bude mít, tak okamžitě vlítnem. Není na co čekat. Posuneme větší území a Maďarsko má i dost nerostných zdrojů, což naší výrobě pomůže. A vstoupili k nám do aliance. Tady to máme, že my jsme lídr a Rumunsko vlastně patří mezi jediný členy aktuálně naší aliance. Tak, teda dáme Security Council. A pak jdeme okamžitě na anexování Maďarů. Tak zatím všechno jde tak, jak si představu. Nicméně teď nejde o nic zásadního, jenom... A Japonsko napadlo Čínu. Jo jo, už tady jedou. Amerika podepíše neutralitu. Nebo by měla. A nezapojili se do toho. Co my můžeme? Tak můžeme ještě vybrat. Asi dáme, aby se nám zmenšila obnova naší armády po tom, co zaútočí. Do čeho aktuálně vůbec nemusíme investovat čas, je samozřejmě loďstvo. Protože žádné loďstvo nemáme. Aktuálně pro nás největší síla pěchota. Tankový divize by taky nebyly špatný, ale nejsem si jistý, jestli máme dostatek mužů na to, aby jsme mohli mít dost silný tankový divize. Nebo mužů, spíš dostatek strojů, protože si myslím, že tanky nevyrábíme v takové množství, aby jsme jich měli dost. Tak tady přidáme, ještě? Přidáme, co to bude. Jo, teď už by to nebylo dobrý takhle. Super. Tak je rok 37. To znamená, že zase pojedeme, aby jsme rychle stavili. Tak zbraně vyrábíme v relativně docela velkém množství. I když teď jakoby vyrábíme s tím, že žádný nám neubývají. Neubývají nám z důvodu, že nemáme jednotky v tréninku. A taky z důvodu, že nejsme s nikým ve válce. Tak a jdeme anexovat Maďarsko. Tak, jakou doktrínu si vybereme? Mobilní určitě nebudeme. No, hodně vojáků taky nemáme, dáme zákopy. Díky tomu bude naše pěchota mít o něco zvětšený možnost mít lepší zákopové pozice. Budou mít prostě lepší obranu, pokud na nás budou útočit. Tady je trošku blbý, že útočíme přes tu Zeku, ale i přes to si myslím, že s Maďarskem to nebude těžký ani dlouhý boj. Jsme silnější než Maďaři. Francie a Británie vytvořili alianci. Co dělá Hitler? Už nevíme, mají schovaný vlastně fokus zaměření. Takže aktuálně nevím, co dělá. Poláci dělají co, taky nevím. Evidentně naše špionážní rozhodky nestojí za nic, takže bohužel nevidíme, co nepřítel připravuje.
Tak a je to tady. Snížím rychlost. Připravím naše letectvo. Tady bude vlastně podporovat jednotky. Normální stíhačky budou hlídat oblohu. A tyhle vlastně taky budou hlídat oblohu. Vy sem doletíte, jo, super. Takže další. Další podpora pozemních jednotek. A poslední podpora pozemních jednotek. Letadla sice nemáme moc, ale budeme pracovat s tím, co máme. Tak, tím dobijem Maďarsko. Aktuálně se zase zaměřím na to, aby ty Sudety taky nějak vypadaly. Už se jenom 38. Máme 2 roky ještě, ale ono to uteče jak voda. Tak, tady vyhlásíme válku, spojence nezavoláme. Tak, vyhlásit. Tady dáme, aby se provedl ten bitevní plán, co jsme naplánovali, a uvidíme, jak to pojede. Tak, paráda. Na bojištích vyhráváme. A kde je vidět, tak Maďaři nemají ani dostatek jednotek. Super, super. Tak tady počkáme, oni se tam připraví další jednotky, které se tady vytvičí. Tak, aktuálně musím zastavit všechnu pěchotu, protože potřebuji mít nějaký zbraně, protože v tuhle chvíli, tím, že se boje, tak mi ty zbraně budou odcházet a nemůžu si dovolit to, aby moji vojáci neměli s tím bojovat. Pokud se to stane, tak samozřejmě začnu prohrávat. Tak a do čeho budeme tady? No. Aktuálně nemám syntetický továrny na palivo. A rok 37. Ale je prosinec. Tak já si ten výzkum nechám šetřit do 38. kdy se začnou být zajímavější výzkumy. Tak, zbraně jsou na tom dobře, byť denně ztrácím 872. Moje zásobování úplně není dobrý, no. Byť mám vlaky, tak vlaky fungují, ale vlaky to vlastně odvezou jenom do těchto uzlů a odtud se to musí rozvést na zbylé jednotky, což aktuálně mi pravděpodobně vozí k mým vojáckům nějaký koně nebo vozy, což ale není to, co úplně bych chtěl. Nejlíp by bylo, kdyby mi to vozili auta, ale auta nemáme, no. Ale jde to krásně. Jo, dokonce i na obloze vyhráváme. Takže paráda. A můžem tady. Tady nic, tady se to nezměnilo. A tady půjdem do industrializace. Vlastně pro nás je důležitý, že bychom měli co nejlepší ten stavební výzkum. Tak máme Budapešť, paráda. Co nám chybí? Jako v zásadě nám nechybí nic moc, ale... Stabilita samozřejmě hodně padla kvůli tomu, že jsme ve válce. A za chvíli bude po té válce.
vlastně jediný pozice, co Maďaři jsou schopní držet, jsou ty za tou řekou. A už je tam jim začíná docházet dech. Ale byste mohli dobít tohle. A je důležité neprokoučovat to, aby jsme zbytečně nepřesáhli 30 dnů výzkumu, protože v tu chvíli přicházíme o výzkum a už se nikam neukládá. Uloží se jenom vždycky první z 30 dnů. Tak, máme rok 38. Já tady od 39. 38. super, takže zase výzkum, ať se nám zvětší, máme 12%. Dobrý. Maďarsko to vzdalo. Tak a je to naše. Aktuálně nepřizadím jednotky k žádné hranici a to z důvodu, že stejně musím počkat, až Německo zabere Rakousko. Auschluss. V tu chvíli je postaven vlastně pod té celé hranice. Tak, tady ještě postavím nějaký civilní továrny. Teď už začnem budovat obranu. To, co jsem chtěl dobít, jsem dobil. Teď už se připravíme na útok Němců. Ale vlastně můžu spravovat i okupovaný území. Zatím tam mám civilní vládu. Můžu tam dát vojenskou vládu, martial law, stanní právo, ale všechno mi přidává nějaký bonusy a nějaký negativa. Já si myslím, že tam bude stačit to civilní. Plus můžu i vybrat ty jednotky, co tam budou chodit. Aktuálně tam to hlídá pěší, nebo pluk pěší divize. Mohl bych tam dát i tankovou divizi, ale pěší bude stačit. Tak dobrý, a jdeme dál Sudety. Teď i díky tomu se nám zvýšilo... Jo, Auschluss. Tak dáme to podél hranice. Tak a to aktuálně se nám zvýšilo i množství lidí, kteří se rekrutují do armády a samozřejmě rychlost stavění pevností. Což i uděláme, protože tady se žádná pevnost nepostaví díky zamězení. Takže sem dáme šeskový bunkry. Tak 38 je, určitě posledním víc nerostného bohatství a aktuálně by se hodilo i, aby jsme máme nějaký palivo, tak aby jsme toho paliva mohli mít víc. Byť našich tankových divizí není tolik, ale přesto nějaký palivo spotřebovávají a to samé naše letectvo, které je teda taky velmi slabý, ale pokusíme se s tím něco udělat. A můžem zase stavět divize. Takže tam, já vím. Brně. A snad to za chvíli zmizí. Jako s množstvím lidí, co máme, se potýkáme. Je to pro nás trošku problém, ale musíme pracovat s tím, co je. Tak, doktrína. A sežeme další 150 bodů,
za politický vlivu, tak dám, aby jsme rychle zkoumali pěchotní vybavení. Od Maďarska jsme dostali 5 dělostřelectva, ale tím, že dělostřelectvo aktuálně nevyužíváme, tak nám to je relativně k ničemu. Tak, ukaž, kam jsou ještě bunkry. Jo, tak jsem se nesplet, takže jo, splet tady už jsou postavený, tak tady je zbytečný stavět manuálně. Tak a jdeme dál. Čím víc mužů, tak tím pro nás samozřejmě lepší. Takže tady se po každý zvýší ještě o něco lidi, co budou rekrutovaný do armády. Vybavení v rezervě máme, nějaký tanky v rezervě taky máme. A o to snad stihnem. A bohužel nejde vidět, kolik máme ještě času. Bylo by to vidět vlastně tady, ale nemáme dostatečnou spionážní síť na to, aby jsme to viděli. A to prohodíme, aby... Jo. Ne, nepodepíšem. Nebo nedodržíme mnichovský diktát. A přesně jsme to stihli, že jsme i postavili ty poslední bunkry v Sudetách. Super. Tak. Teď ještě pojedem polskou linii, protože tam to bude ve chvíli, kdy na nás zaútočí. A tady bychom mohli dát, že naši vojáci budou využívat míň vlastně zásob. Což se nám taky hodí tím, že nemáme auta, aby jsme je zasobovali. Tak, Němci nám samozřejmě vyhlásili válku. Ale evidentně na nás nikde neútočí, díky bohu. Jasně, že zavoláme. Munsko. Další divize, super. A zásoby pořád máme, paráda. Paráda, zatím to jde relativně dobře. Být prostě stát proti Německu. V druhé světové válce je docela těžký, protože byly opravdu silný. Ale naše bunkry taky nebyly špatný. Jo, tady nám už bombardujou ty bunkry, což by nebylo úplně dobrý. Takže sem převelíme veškerý letectvo, který bude na obloze se snažit sestřelovat ty německé letouny. Nicméně je to trošku masakr. Tady je vlastně vidět, co nám všechno ničí. Určitě, co přesunem nahoru, je opravování bunkru. Bez bunkrů to dlouho nepřežím. Ty koleje jsou taky blbý, protože aktuálně nás to stojí to, že jednotky dostávají méně zásob. Ale bunkry jsou pro mě v tuto chvíli důležitější, než to, že naši vojáci nejsou dostatečně zásobeni. Tak, lepší nebo víc paliva. Klikáte je z 38. pořád. Tady zkoumáme. Tak, zkoumáme ty Tatry. Většině nejsem jistý, jestli budeme schopni je vyrábět, ale když by se mi to povedlo, tak aspoň ať už je mám vyzkoumaný. Tak, otázka je, co pojedeme, až obsadíme polskou linii. Ale... Dobrý, zvedla se mi stabilita a válečná podpora. Ve válce jsme kdo? Furt jenom sami. Nebo sami. Máme tady Rumuny, který nám pomáhají, ale upřímně představoval bych si trošku silnější spojence. Tak, tady stíháme opravovat ty bunkry, takže paráda. Další pěchotní vybavení je na lepší úrovni.
November to nestihneme, takže vybrám ještě něco z roku 38. Nebo už pojedem, tak pojedem asi tady už 150, 150, 159. Dobře, tak dáme, aby rychleji se stavili. Nebo i opravovali ty budovy. Jo, Němci zabrali Memel. My máme polskou linii, super. Teď se zaměříme na co? Teď se zaměříme na to, aby jsme co nejvíc vyráběli ty zbraně, aby jsme jich měli daleko víc. Tak, máme volný i továrny, super, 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 super. Jo, aktuálně máme dost hliníku. Tak je zbytečný ho dovážet a chtěl by to i nějaký ty letadla. Jo, tím pádem ale musíme dovážet od někud pneumatiky nebo gumu. A tu můžeme tady. Co je? Takže 8 kousků. Tak. Super, další pěchotní vybavení na lepší úrovni. November. Jo, takže to zase nedáme. Tak dáme, že zvětšíme naše výrobní kapacity. A se může zdát, že zvyšu zbytečně, když mám 16 tisíc na skladě, ale ono, jakmile začnou útočit, tak to mizí. Budu trošku teda v politické síle v mínusu, ale musím, no. Musím, protože teď to není dobrý. Teď přicházím. A Lucembursko? Jo, Lucembursko vyhlásilo válku, nebo Němci možná vyhlásili válku Lucembursku. To je zajímavý. To úplně nevím, jak dlouho vydrží Lucembursko. Jasně, Itálie se připojila k Němcům. Do osy. Jasně, takže povolili Itálii sem. Paráda. Lucembursko kapitulovalo, no tak to se dalo čekat. Tak, dneska dojedeme tohle zamězení a tím dnešní díl ukončíme a příště se podíváme, jak se nám bude dařit ve válce proti Německu. A je. Tady pravděpodobně už dostatečně oslabili naše bunkry na to, aby si troufli na ně zaútočit. Což vůbec není dobrý. Nicméně to vypadá, že všude máme zelenou. Což je dobře, protože se naše jednotky zvládají ubránit jejich náporu. No dobře, jak jde? Tady už začíná být červená, to je špatný, to je špatný. To je hodně špatný. Protože jak nám padne naše linie bunkrů, tak konec. Jestli se teď naši vojáci nezvednou, tak jsme nedopadli dobře. Malastent. To vůbec není dobrý, to vůbec není dobrý. Tady to udržíme, ale no, stačí jedno místo, aby nám prošli. A pak pojedou jak tsunami. Jo, tady to stihnou, nestihnou. Stihli. Ale furt prohráváme. Aj. No. Tady teď já teda zkusím tady
vytvořit bunkry. Ale to je spíš takový zoufalý krok než cokoliv jiného, no. No. Tak pravděpodobně i takhle nějak to mohlo dopadnout, pokud bychom nedodrželi Mnichovskou dohodu, no. Uvidíme, jestli tady to území dokážeme dobít. Co se obávám, že ne. A je, tady jsme přišli o další... O další bunkr a to už je špatný. To už je špatný. No nic, tak v příštím díle se asi podíváme na to, jak dopadne tato bitva o fůj Československa.